jsme tady teďka v Melku, máme najeto, Ferry, kolik máme najeto? Celkově? Celkově? Nějakých 200... Moment. 201 km. Tak, máme najeto 201 km a tady můj kolega se rozhodl, že ukončí putování, tyjo. Já si začínám myslet, že já mám nějaký špatný dopad na ty lidi, tyjo. Mě každý opouští na tenhle turách. Ferry, proč jsi to rozhodl? Je to z zdravotních důvodů, moc mě to mrzí. A přeju Sultanovi a ať... Popiš nám ty zdravotní důvody. Koleno, prdel, zápěstí, malíček upravé nohy, vole. Já už ani nevím, vole, úplně všechno prostě, vole. Musím přiznat, že opravdu je to asi nad moje síly. No, ale musím říct, že Ferry se držel dostatečně, včera to trošku hecoval až víc, než bylo pro mě zdrávo. No, mrzí mě to. Jsme ve městečku Ips, kousek za Melkem a před Lincem. No a Ferry už tady v civilu, ukaž se, jak vypadáš bez cyklodresu. Tady mu Peldo zamávej, Pelda přišel vysvobodit, kolo už má naložený. Jo, takhle to vypadá, když jako cyklista nemůže a má zavozaný sportní vozidlo. No, tak Ferry, čau, dík. Zara sílu, bylo to dobrý. Pomůžně. A já pokračuju dál. Čau. Takže třetí den z Úlince, Ferda mě opustil, bohužel, ale dojel jsem nějakých 115 kiláků v pohodě, jednou jsem se poprskl na zem teda, ale to půjde. A tady spím v tomhle kempu. No taky další den výpravy, bohužel celou noc pršelo, teďka pořád taky prší, nějakých 8 hodin. Už jsem chtěl vyrážet. No tak budu čekat, tyjo, co to předstane, no. Hra prd. Si tady dávám takovou snídani ve stanu. No doufám, že to počasí se umoudří a za hodinku budu moc vyjet. Řeka Traun mírně rozvodněná. A jsme v Linci. Tak jsou skoro u Alp. Tak jdu průbnout v trsí. Zaskáčem si asi.